V roce 2024 uplyne 200 let od narození Bedřicha Smetany a před 170 lety přišel na svět patron našeho festivalu, fenomenální Leoš Janáček. Nejméně proto si letošek zaslouží přídomek Rok české hudby. Jedna z nejdůležitějších a nejprestižnějších tuzemských přehlídek vážné muziky, Mezinárodní hudební festival Leoš Janáčka, se postará o jeho důstojnou programovou náplň v nejbližších týdnech. Letošní festival Leoše Janáčka se uskuteční v 7 městech Moravskoslezského kraje. Začne už 30. května, skončí 3. července, čili v den, kdy se tento skvělý skladatel v Úkvaldech narodil. Tak Janáčkův festival patří mezi nejvýznamnější festivaly v rámci Moravskoslezského kraje, a to obzvláště produkci vážné hudby. Dneska už to není jen pouze o interpretaci hudby, ale i o dalších doprovodných programech, jako jsou například přednášky, výstavy, balet a další věci. Letos probíhá Rok české hudby, který byl zahájen novoročním koncertem České filharmonie, a budeme se tedy s českou hudbou v různých podobách setkávat celý rok. My jsme se rozhodli, že využijeme stati, kterou kdysi napsal vynikající muzikolog profesor Helfert, Smetana a Janáček, dva protipoly české hudby. A tak jsme ten program také koncipovali. To znamená, že nehrajeme jenom skladby Leoše Janáčka, ale také Bedřicha Smetany. Bývám tady hostem těch tiskových konferencí, čeho si velmi cením, že smím reprezentovat tu interpretační obec, byť teda v tom letošním roce zde nevystoupím v hobojem z ruce. A pochopitelně, že vidím to, jak se festival rozvíjí, jak se skrze to rozvíjí i Ostrava. Festival se stává mnohem komplexnější. Letošní festival, tím, že to je Rok české hudby, upřednostňuje české interprety. Violončelista Jiří Bárta, sopranistka Kateřina Kněžíková, klavirista Ivo Kahánek, houslisté Ivan Ženaty a Hana Kotková, která žije ve Švýcarsku, ale samozřejmě je rodačka z našeho kraje. A kromě toho jsme pozvali zahraniční umělce, dirigentku Jessica Cottis, ta bude zahajovací koncert dirigovat, Claire Booth, Nicky Spence, to jsou zase pěvci vynikající, britští. Jsem moc rád, že ten festival i přes omezené finance ve srovnání třeba s velkými festivaly České republice nabízí to nejkvalitnější, co dnes můžeme v rámci produkce třeba Leoše Janáčka nebo Smetany nabídnout. A myslím si, že to, že dneska už festival se realizuje v 7 městech našeho kraje, dává festivalu nový rozměr a přibližuje tuto hudbu našim obyvatelům. Myslím si, že ten program je rozkročen od hudby barokní až po hudbu současnou, že skutečně z těch 22 koncertů si každý může vybrat to své. Od varhanního recitálu přes dášu na landeku až po třeba hru se zpěvy v ukvalské oboře. Snažili jsme se, aby ten ročník byl co nejzajímavější pro co nejširší posluchačskou obec, a věřím, že nám v Ukvali bude přát i počasí.